V posledním úryvku ze spisu Křesťanská vzdělanost se Augustín stále věnuje rétorice. Přináší další argumenty jazykové a stylistické rovnocenosti autorů Bible s autory klasických děl římské literatury. Zdůrazňuje bezpodmínečnou nezbytnost srozumitelnosti jakéhokoliv řečnického nebo kazatelského projevu a vrací se k aplikaci Cicerónovy nauky, podle níž má řečník, u Augustína Kazatel své posluchače poučit, ale i bavit a zejména přesvědčit a získat. Celá naše četba nakonec vyvrcholí závěrečnými kapitolami Augustínova spisu, v níž se řečník, kazatel a učitel nabádá k přesvědčivému osobnímu příkladu bohabojného života. O našich, tedy biblických a dalších křesťanských autorech a učitelích můžeme prohlásit, že byli nejen moudří, ale i výmluvní a že jejich výmluvnost byla taková, jaká takovýmto osobnostem odpovídala. Ovšem, i když si z jejich spisů bereme některé bez obtíží srozumitelné rétorické příklady, Rozhodně si nesmíme myslet, že je máme napodobovat v tom, co vyjádřili dikcí zatemněnou, za tím účelem, aby vzdělávali a brousili důmysl čtenářů, aby jim zabránili v nudě a aby posilovali studijní úsví těch, kteří se učit chtějí. Vykladači biblických knih tedy nemají mluvit tak, jako by měli stejnou autoritu, jako kdysi autoři knih Starého a Nového zákona ale mají se snažit ve všech svých projevech především a hlavně o srozumitelnost a o co nejjasnější výraz, tak aby jim mohl neporozumět buď jen úplný hlupák, nebo aby důvodem obtížnějšího nebo pomalejšího chápání naší řeči byla pouze složitost probírané nebo vysvětlované látky a ne náš způsob výkladu. Existují totiž i předměty svým charakterem nesrozumitelné, nebo srozumitelné jen stěží. I když je mluvčí podává sebe důkladněji, sebečastěji a opravdu velmi srozumitelně. Takové věci máme lidem předkládat ke slyšení jen výjimečně, je-li to opravdu nezbytné, nebo raději vůbec nikdy. Ale u knih jsou psány za tím účelem, aby u nich čtenář zůstal, pokud jim rozumí, a aby neobtěžovali čtenáře, který jim nerozumí a číst je nechce. A v rozhovorech s některými lidmi se máme přidržet tohoto způsobu jednání. Pravdivé, avšak obtížně pochopitelné věci, jimž jsme sami již porozuměli, máme i za cenu velmi pracného výkladu učinit pochopitelnými jiným lidem. Jestliže posluchač nebo diskusní partner touží učit se a nechybějí-li mu k tomu předpoklady, které mohou vstřebat látku, ať je předávána jakkoliv. Vyučující přitom nemusí dbát na míru výmluvnosti, nýbrž na stupeň srozumitelnosti svého výkladu. Hodlivá snaha o takovou jasnou řeč někdy nehledí na kultivovanou volbu slov a nestará se, co dobře zní, nýbrž co dobře sděluje a vysvětluje věc, již má mluvčí v úmyslu ukázat. Proto řekl jeden autor, a byl to opět Cicero, když jednal o tomto žánru řečnictví, že je v něm cosi jako dbalá nedbalost. Řeč tak sice poněkud ztratí na zdobnosti, ale pokleslou se nestane. Dobří učitelé ovšem při vyučování dbají, nebo měli by dbát, aby tam, kde může být užito latinského slova jen za cenu dvojsmyslu nebo nejasnosti a přitom lze použít lidového výrazu, kterým se dvojsmyslu nebo nejasnosti vyhneme, byl pojem raději vyjádřen ne mluvou učenců, ale tak, jak mluví obyčejní lidé. Vždyť, co je platná dokonalá čistota dikce, není-li jejím důsledkem posluchačovo porozumění. Žádná řeč přece nemá jiný důvod, než aby tomu, co říkáme, rozuměli lidé, kvůli jejich porozumění mluvíme. A tak se má ten, kdo vyučuje, vyhnout všem slovům, která nevyučují. Může-li místo nich užít jiné, správné výrazy, jakým se dá rozumět, ať si zvolí tuto možnost. Ale nemůže to udělat, protože takové výrazy buď neexistují, nebo se současné řeči neužívají, Ať třeba užije slov méně správných, jen když lze věc samou správně podat i se jí naučit. Na srozumitelnost svého projevu musíme dbát nejen v rozhovorech, ale také, a ještě spíše, mluvíme-li na veřejnosti. Při rozhovorech má totiž každý možnost se ptát, ale tam, kde všichni mlčí, poslouchají a sledují jediného člověka, tam není obvyklé ani slušné, aby se někdo na věc již nepochopil, zeptal. Proto se musí řečník snažit výjít mlčícímu partnerovi co nejvíce vstříc. Na druhé straně ale dává publikum mlačnící po poučení svými gesty najevo, zda porozumělo. Dokud to najevo nedá, je třeba přednášenou látku znovu a znovu probírat, měnit výrazivo a střídat styl. Jakmile se však přednášející ujistil, že byl pochopen, hned má s výkladem skončit nebo přejít k jiné otázce. Neboť jak je publiku milý učitel, který osvojované informace objasňuje, tak je mu protivný ten, který mu informace již osvojené vtlouká do hlavy. Při nejmenším je to protivné publiku, jemuž jde pouze o vyřešení problémů v přednášené látce neboť pro zábavu se povídají i věci již známé a v tomto případě se nevěnuje pozornost jim, ale způsobu jejich podání. Je-li tento způsob posluchačům znám a mají-li jej v oblibě, pak skoro nezáleží na tom, jestli přednášející mluví z patra nebo zda předčítá. Dobře napsané texty totiž čtou schutí nejen ti, kteří se s nimi seznamují poprvé, ale s velkým potěšením si je znovu pročítají lidé, kteří je již znají a ještě je nezapomněli. A nebo je ti i oni rádi poslouchají. A když někdo už něco zapomněl, poučí se, když se mu to připomene. Ale tady nemluvím o modelech zábavy, brž o modelech vyučování lidí, kteří se touží poučit. A nejlepší je ten model, který zajistí, že posluchač slyší pravdu a tomu, co slyší, rozumí. Když se dosáhne tohoto cíle, je už třeba usilovat ne o to, jak o dané věci poučovat ještě dál, ale jak člověka přimět, aby si ji oblíbil a štípil do srdce. Jakmile uznáme za vhodné to udělat, musíme to dělat taktně, abychom posluchače neznechutili. Při vyučování se zkrátka musí uplatňovat řečnické umění ne za tím účelem, aby si posluchači díky řečnickému projevu oblíbili něco odpudivého nebo aby činili něco, co si jim příčí, nejbrž aby se dozvěděli něco, co nevědí. Nedělá se to tak, aby to lidem bylo příjemné. Dostaví se patřičný výsledek jen u malého množství těch nejpříčinlivějších, kteří se chtějí se studijní látkou seznámit i za tu cenu, že je přednášena ošklivě a nekultivovaně. Když toho dosáhnou, mají příjemný požitek z pravdy samotné, protože znakem dobré povahy je milovat ve slovech pravdu a nikoli slova sama. Má nějakou cenu zlatý klíč, který nám nemůže otevřít, co chceme? A je snad bezcený, dřevěný klíč, který to udělat může, jde-li nám právě a výlučně o to, aby se nám otevřelo něco, co je zavřeno? A je zde také jakási podobnost mezi konzumací potravy a studiem. Kořenit se musí i základní potraviny nezbytné k životu, aby se čelilo jednotvárnosti. Ale někteří posluchači jsou příliš vybíraví a pravda se jim líbí jen tehdy, je-li vyjadřována tak, aby mohli najít zalíbení i ve vyjadřovacím způsobu mluvčího. Je-li vyjádřena nějak jinak, nelíbí se jim. Proto má v rétorice své místo i potěšení. Ale zatvrzelým lidem nebude stačit ani to. Nebude jim nic platné ani porozumění věci, ani potěšení z výmluvnosti učitele. Vždyť. Co toto obojí může přinést člověku, který uznává pravdivost výkladu a schvaluje i způsob podání a přitom mluvčímu nepřitaká? A právě a jen kvůli tomuto přitakání věnuje mluvčí svým přesvědčovacím úsilím přednášené látce tolik cílené péče. Vyučuje-li se tedy takovým věcem, kterým stačí uvěřit nebo je poznat, Souhlas s nimi znamená právě jen uznání jejich pravdivosti. Když se ale vyučuje tomu, jak se má jednat, tedy když je cílem vyučování jednání, marně posluchače přesvědčujeme o pravdivosti toho, co se říká, marně u něj navozujeme zalíbení ve způsobu, jímž se to říká, pokud tomu neučíme tak, aby jednal. Radili tedy k nějakému jednání kazatel, má nejen učit, aby posluchače vzdělával, má nejen bavit a těšit, aby si posluchače udržel, ale má také dojímat a získávat, aby jej přemohl. A pokud u posluchače nedokázal způsobit přijetí a vyznání souhlasu, výklad opravdu ani tehdy spolupůsobil s ním půva řečníkova projevu, zbývá možnost přimět ho k tomu rétorickou velkolepostí. Tímto půvabem se lidé dávají strhnout do té míry, že stále znovu čtou nejen o lecčem, co se nemá dělat, ale i o tom, čeho je třeba se střežit a varovat, mluví o tom nemorální a skažení rétoři přesvědčivě a výmluvně. I když pro pouhé potěšení, ne, že by jim šlo o to čtenáře přesvědčit. Kež Bůh odvrátí od své církve to, co prorok Jeremiáš říká o Izraeli – Úděsná a otřesná věc se děje v zemi. Proroci prorokují nepravosti, kněží jim k tomu tleskají a můj lid si to zamiloval. To je rétorika. Je tím hroznější, čím je prostší a čím dokonalejší, tím působivější. Pravá sekera tříštící skály. Kež jsme vzdáleni toho, aby se tleskalo těm, kdo mluví nepravosti a aby to lidé milovali. Kéž je nám vzdáleno takové šílenství. Ať třeba naše slova nedojdou porozumění, ať nezískají zalíbení, ať nejsou přesvědčivá, jen ať jsou pravdivá. A ať se s potěšením naslouchá spravedlivým slovům, nikoli nepravostem. Jeli kdo nakloněn nás uposlechnout, v tom zásadně hraje větší roli než sebevznešenější rétorika život řečníka. Vždyť mluví někdo moudře a výmluvně a přitom žije ničemně, vzdělává sice mnohé, kteří jsou chtiví vědění, ovšem, jak je psáno, své duši je neužitečný. Může sice mnoha lidem prospět i tehdy káželi věci, které sám nečiní, ale prospěl by mnohem většímu počtu lidí, kdyby to, co káže, také činil. Je totiž mnoho lidí, kteří svůj špatný život obhajují příkladem svých představených a učitelů a vnitru, někdy i na venek a na hlas, si to zdůvodňují takhle. Proč neděláš sám, co mi kážeš? Tomu, kdo není v jednotě sám se sebou, lidé přece nenaslouchají tak, že by jej byli ochotni uposlechnout a nakonec zatracují spolu s takovým řečníkem i slovo, které jim hlásá. Naopak takový učitel, který podle svých slov také žije, může bez ostychu mluvit nejen skromně a vyváženě, ale také vznešeně. A lidé mu budou naslouchat s ochotou uposlechnout. Vždyť žije tak, že jim nikdo nemůže pohrdat.